Ahoj všichni. Dnes vám ukážu opravdu jednoduchý pletený vzor, který je dělitelný 30 plus 2 oka krajová a sestává ze 14 řad. Poté se vzor opakuje od první řady. Tento vzor je skvělý pro různé projekty. Můžete ho použít třeba na halenky, svetříky, ale také na pléd do kočárku nebo postýlky. Je ideální pro začátečníky, protože je snadno zapamatovatelný, ale přitom vypadá úžasně. Pokud byste plánovali něco z tohoto vzoru vytvořit a vytvořili, podělte se o své výsledky. Budou zveřejněny v sekci Komunita. Na tento vzor potřebujeme počet ok dělitelný 30 plus 2 oka krajová. Pro ukázku si naberu 30 ok plus 2 krajová, dohromady 32 ok. Mám nabráno 32 ok. A jako první si upletu několik centimetrů pružného lemu. Krajové oko sejmu a pletu pružný lem, oko hladce, oko obratce. A krajové pletu obratce. Druhou řadu pružného lemu pletu tak, jak se mi oka jeví. To je nad hladce hladce a nad obratce obratce. Upletu několik řad pružného lemu. Mám upleteno pár řad pružného vzoru a dále budu pokračovat už vzorem. Krajové oko sejmu a upletu 6 ok hladce. Teď si vpíchnu pravou jehlici za dvě oka na levé jehlici, protáhnu oko a tato dvě oka spletu hladce. A toto udělám ještě jednou. Pravou jehlici vpíchnu za dvě očka na levé jehlici, vytáhnu a tato dvě oka spletu hladce. A dále pokračuju opakováním vzoru 6 ok hladce. A zase opakuju pravou jehlici, vpíchnu za dvě oka na levé jehlici, protáhnu přízi a upletu dvě oka hladce. Ještě jednou. Protáhnu a tato dvě oka upletu hladce. A zase pokračuju opakováním. 6 ok hladce. Pravou jehlici
Sunu za dvě oka na levé jehlici, přízi protáhnu a tato dvě oka uplatu hladce. A toto opakuju ještě jednou. Krajové oko pletu obratce. Druhou řadu rubovou pletu vždy všechna oka obratce. Krajové sejmu a pletu obratce. Až do konce řady obratce. Pokračuju třetí řadou lícovou. Krajové oko sejmu a pletu pět ok hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. A tady zase vpíchnu pravou jehlici za dvě oka na levé jehlici. Protáhnu přízi a upletu tato dvě oka hladce. A toto zopakuju ještě jednou. Vypíchnu jehlici za dvě oka. Protáhnu a spletu ta dvě oka hladce. Teď upletu jedno oko obratce. A pokračuju opakováním. Pět ok hladce, jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Pravou jehlici vpíchnu za dvě oka na levé jehlici, protáhnu přízi a tato dvě oka spletu hladce. Ještě jednou to zopakuju. A oko obratce. Pět ok hladce. Pravou jehlici za dvě oka na levé jehlici protáhnu. A tato dvě oka upletu hladce. A ještě jednou. Oko obratce. A krajové oko obratce. Čtvrtou rubovou řadu pletu obratce. Do konce řady pletu obratce. Rubovou stranu mám upletenou, teď budu plést pátou lícovou řadu. Krajové oko sejmu, pletu čtyři oka hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři. A znovu pravou jehlici vpíchnu za dvě oka na levé jehlici, protáhnu přízi. A tato dvě oka upletu hladce. Ještě jednou.
pletu dvě oka obratce. A tuto sérii teď budu zase opakovat. Čtyři oka hladce. Protáhnu a upletu hladce. Ještě jednou. Dvě oka obratce. A sérii znovu opakuju. Čtyři oka hladce. Dvě obratce a krajové obratce. Šestou rubovou řadu pletu zase obratce. Krajové sejmu a pletu do konce řady všechna oka obratce. Sedmá lícová řada, krajové oko sejmu a pletu tři oka hladce. Dvě, tři. Pravou jehlici sunu za dvě oka na levé jehlici. Protáhnu přízi a tato dvě oka spletu hladce. Ještě jednou. Tři oka obratce. A sérii opakuju. Tři oka hladce. A tři oka obratce. A znovu sérii opakuju. Tři oka hladce. Píchnu pravou jehlici za dvě oka na levé jehlici. Vytáhnu přízi a spletu tato dvě oka hladce. Ještě jednou. A tři oka obratce. Krajové obratce. Osmá rubová řada. Všechna oka obratce. Až do konce řady všechna oka obratce. Devátá lícová řada. Krajové oko sejmu a pletu dvě oka hladce.
pravou jehlici vpíchnu za dvě oka na levé jehlici, vytáhnu přízi a tato dvě oka opletu hladce. Ještě jednou. A čtyři oka obratce. Tři. Čtyři. A sérii opakuju. Dvě oka hladce. Píchnu pravou jehlici za dvě oka na levé jehlici. Protáhnu přízi a tato dvě oka spletu hladce. Ještě jednou. A čtyři oka obratce. Ještě sérii opakuju, dvě oka hladce. Čtyři obratce. A krajové obratce. Desátá řada. Zase všechna oka obratce. Krajové sejmu a ostatní oka až do konce řady pletu obratce. Do konce řady obratce. Jedenáctá lícová řada. Krajové oko sejmu a pletu jedno oko hladce. Pravou jehlici vpíchnu za dvě oka na levé jehlici. Protáhnu přízi a tato dvě oka spletu hladce. A ještě jednou. Pět ok obratce. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. A sérii opakuju. Jedno oko hladce. Pravou jehlici vpíchnu za dvě oka na levé jehlici, protáhnu přízi a tato dvě oka spletu hladce. A ještě jednou. Pět ok obratce. A sérii zase opakuju. Jedno oko hladce. Pravou jehlici vpíchnu mezi dvě oka na levé jehlici. Protáhnu přízi a tato dvě oka spletu hladce. Ještě jednou. A pět ok obratce.
okrajové obratce. 12. řadu pletu zase celou obratce. Krajové sejmu a pletu až do konce řady všechna oka obratce. Do konce řady obratce. 13. řada lícová. Krajové oko sejmu. Pravou jehlici vsunu za dvě oka na levé jehlici, protáhnu přízi a tato dvě oka spletu hladce. Opakuju ještě jednou. A 6 ok obratce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opakuju sérii. Pravou jehlici vpíchnu za dvě oka na levé jehlici, protáhnu přízi a oka upletu hladce. A ještě jednou. A upletu. 6 ok obratce. Opakuju sérii. Šest ok obratce. A krajové obratce. 14. poslední řadu pletu celou obratce. Krajové sejmu a pletu všechna oka až do konce řady obratce. Až do konce 14. řady obratce. Vzoreček se sestává ze 14 řad. Dále budeme pokračovat zase od první řady.